Koronavirus, Vrbětice, volby. Tahle tři slova vystihují to nejpodstatnější z letošního dění na tuzemské politické scéně. A pochopitelně se odrazila i v našich rozhovorech. Na konci ledna, za vrcholem třetí vlny epidemie covidu, přijal moje pozvání bývalý prezident Václav Klaus. Kritik vládních opatření, v té době už pokutovaný za jejich porušování. Když jsem se ho na úvod zeptal, jestli se cítí jako disident, nebránil se tomu. A roli někoho, kdo bojuje proti nepříteli bez ohledu na následky, už po zbytek rozhovoru neopustil. O nošení roušek mluvil jako o fikci a mimo jiné prohlásil, že očkování bude brzy povinné. Mít strach z koronaviru je podle něj srabácké. Nakazil se jim o měsíc později. Téze, která by takhle vyhroceně mohla být v tomto rozhovoru formulována, je téze, zda se více máme bát covidu, než toho, co všechno ten covid a ta panika, atmosféra, zásahy, co to s lidstvem a s člověkem udělá. A na to teda odpovídám já větou, kterou bych tady mohl najít, kde je citována přesně já, a myslím, že to není jenom můj názor, je to názor našeho institutu. My se prostě bojíme víc lidí než virů. To je zásadní téze. Vy se covidu nebo respektive toho koronaviru nebojíte? Já jsem ochoten prostě, a samozřejmě můžu dostat covid, když tady budu od vás vycházet, ale já myslím, že bát se té nemoci a takovým způsobem, aby to měnilo můj život, to považuji za nedůstojné a trošku srabácké, když si chcete, a zbabělé. A že jsou lidé úzkostliví, bojácní v životě, z principu bojácní, že mají k tomu řadu důvodů svými komorbiditami, jak se dneska říká, svými vedlejšími nemocemi, kterými zrovna trpí, že takový lidé jsou, a já je vůbec nechci to nedoceňovat, ale já si myslím, že přiměřeně sebevědomý člověk musí covid brát jako jednu z pohrom, která se ho může dohnat 10 minut, až budu vycházet tady odsaď a tak dále, ale jenom musí s ní umět žít. Chápu, jenom abych si to úplně ujasnil, vzhledem k tomu, že nenosíte roušku ani na veřejných shromážděních a ve veřejném prostoru. Jste půbavný s tím odpovídáním. To jsem rád, že jsem půbavný. Zajímavé, roušce vám to sluší. To je respirátor. Tak já nepoznám. No? V polovině dubna epidemii zatlačila do pozadí zpráva vrhající nové světlo na výbuch ve vrbětickém muničním skladu v roce 2014. Premiér Babiš a ministr vnitra Hamáček oznámili, že za explozí nejspíš stála aktivita ruské tajné služby GRU. V té chvíli ještě Jan Hamáček netušil, kolik vysvětlování ho čeká v následujících týdnech. Objevily se totiž informace, že se navzdory vrbětické kauze chystal na cestu do Moskvy. On sám to označil za zastírací manévr. A zopakoval to i v rozhovoru s Danielou Písařevicovou tady ve studiu. Před budovou na něj přitom v tu chvíli čekali reportéři serveru Seznam zprávy. Chtěli ho konfrontovat se zjištěními, že plánoval v ruské metropoli vyměnit mlčení o Vrběticích za milion dávek vakcíny Sputnik a za pořádání summitu prezidentů Bidena a Putina v Praze. To, co říkáte o tom zastíracím manévru, nepotvrdili ani tajné služby, ani policejní prezident, ani premiér. Pochybují o ní poslanci, před kterými jste o cestě mluvil. Spochybňují i lidé ze zpravodajské komunity a někteří bývalí diplomaté. A co se mi snažíte říct, že jsme tam kolektivně se snažili spáchat velezradu? Já nemluvím, já vám nepředestírám vůbec nic, mě jenom přijde hrozně zvláštní, že se chystáte tedy do Moskvy na cestu, pak o ní mluvíte jako o zastírací manévru, ale v momentě, kdy to vysvětlujete, dejme tomu před poslanci, tak se všichni vyjadřují v tom smyslu a můžu jmenovat poslance Pirátu Jana Lipovského, který po jednání výboru pro obranu řekl. Nezazněly tam žádné informace, které by mě přesvědčily, že šlo o zastírací akci. Jana Černochová dokonce tvrdí, že cesta do Moskvy byla úplně jiná, než co ministr Hamáček tvrdí. Zrovna s Janou Černochovou jsme si to potom vysvětlili a možná by bylo dobré se podívat na některá její další vyjádření, kdy řekla, že má ke mně celou řadu výhrad, ale rozhodně mě pokládá, tuším, že použila slovo bílá vrána a že nemá ani stín pochybnosti, že bych nějak ohrozil bezpečnostní zájmy České republiky. A Jana Černochová není žádný sociální demokrat. To znamená, ona ví, nebo věřím, že ví, jak to bylo, a minimálně mi věří. To znamená, já chápu, že teď po té době se budou objevat různé teorie, ale to je, když vám to poradila GRU, tohleto. Já opravdu, věřte mi, já jsem nejel spáchat velezradu, my jsme dělali všechno pro to, abychom tuto zemi ochránili, a my jsme tuto zemi ochránili. A je to opravdu úspěch České republiky. To, že
jsme možná na začátku nevymysleli ty věci úplně geniálně. To se asi mohlo stát, ano. Tím, na koho byla v politice upřena největší pozornost, byl ale znovu Andrej Babiš. Premiér a šéf hnutí ANO usiloval v říjnových volbách o třetí vládní angažmá v řadě. Do DVTV ani letos nepřišel. Jeden Andrej Babiš, totiž syn ministerského předsedy, se tu ale objevil. O tom, jestli ho pozvat, jsme s kolegy dlouho diskutovali. Během léta a v týdnech před volbami se ale proměnil v tak výraznou tvář kampaně, že jsme s ním rozhovor nakonec natočili. Seděl naproti mě muž, kterého očividně limitovalo, že čeština není jeho rodným jazykem a kterého otázky na jeho otce rozhodně nenechávaly v klidu. Vy nejen tady v tom rozhovoru, ale dlouhodobě říkáte, že svému otci nedůvěřujete. Tak propoj, ne. Já mu nedůvěřuji. To je asi víc, to je víc, že mu nedůvěřuji. Pro boha, ten člověk mi financoval mi zavlečení na Krym. Dělá ze mě blázna. Dělá ze mě nesprávného. Jeho zaměstnanec říkal lži v médiích, že jsem vyhrožoval smrti nevím komu. Jak bych mohl důvěrovat takovýhle člověk? Tak mi jenom vysvětlíte, že v klidu, protože předpokládám, že jste mu nedůvěřoval asi už tehdy, takže jste prostě šel a něco jste podepisoval v budově Agrofertu. Když jsem podepisoval něco v budově Agrofertu, vtedy, před paní Procházkovou, v té době vztah mezi mnou a mým otcem ještě byl únosný a de facto OK. I když jsem měl s ním těžký dětství od 5 let, ale náš vztah byl v pořádku, nebyla mezi námi žádná válka, když jsem podepisoval ty papíry v Agrofertě. Takže neměl jsem důvod mu nedůvěrovat. Pardon, vystupujete, pane Babiši, jenom jako svědek? Nebo jste podal třeba na svého otce trestní oznámení? Nebo na někoho? Protože bavili jsme se tady nějakou dobu o tom, čemu říkáte zavlečení na Krym. To znamená, že prostě někdo vás jako dospělého muže prostě vzal a odvezl ho vlastně do jiné země. Předpokládám proti vaší vůli? Ano, proti mojí vůli a ve vyspělých zemích, v každé zemi zavlečení má jiné podmínky, ale takže zavlečení je, i když vám někdo vyhrožuje a když mě bylo vyhrožováno a proto je to podle mě a mého advokáta je to zavlečení. Protože mi bylo vyhrožováno, že budu zavřený na ústavu, jestli nepůjdu. Pokud si chcete zmíněné rozhovory pustit celé, najdete je a nejen je na našem webu na adrese www.dvtv.cz. Tam se zároveň můžete stát našimi předplatiteli a podpořit tak nezávislou žurnalistiku. Za to od nás získáte přístup k rozhovorům bez reklam, k podcastům i k bonusovým videím určeným pouze pro členy DVTV Extra. Děkujeme vám za přízeň.